Takže my taky skrypujeme data, takže to fajn, že jsme se takhle potkali. My už skrypujeme trošku díl a myslím, že trošku toho skrypujeme víc. Já si myslím, že jsme asi největší skrypeři Google v České republice a v Slovensku. A skrypujeme 6 plus let. Skrypujeme to prostě 700 plus klientů a skrypujeme asi 6. A co dělá Collab? Děláme Collabim a tu máme nový produkt, který se jmenuje Serpo. A Collabim měří pozice vyhledávače, to znamená, dáš tam klíčový slova, který tě zajímá, a ti řekneme, na který pozici, na který vyhledávače se zobrazuješ. A to Serpo, tam ani nemusí dělat klíčový slova, tam jenom dáš do webu a my ti řekneme, na který klíčový slova ten web inzeruje a na který klíčový slova se zobrazuje v přesných výsledcích. Tak ještě ukážu. Ježíš, teďka tady obrázek. No, tak obrázek přeskočíme. Jo, takže tady jsem vzal Heuréku, a třeba o Heuréce víme, že inzeruje na 287 tisíc klíčových slov v PPC a 323 tisíc klíčových slov v SEO. Celková ta sada, kterou tady sledujeme, je 2 miliony klíčových slov, který jsme nezískali zhruba, takže jsme přišli do seznam našetávač a zadali jsme A. Když zadáte A, on vám zrovna vypíše všechny slova, které začínají A. Pak jsme zadali B, pak jsme zadali C, pak jsme zadali A, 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 B, A, C. To začínalo asi 37 tisíc slov, to jsme pak prohnali ještě tím jejich nástrojem FastClicku a vznikly z toho nějaký 2 miliony něco a pak jsme vzali různé slova, které mají větší hledanost než jedna měsíčně a jsme nám vznikla nějaká ta stará těch 2 milionů slov, který by měl pokrývat vlastně, co se v Česku hledá. Jo, máme tady nějaký základní, ten produkt jsme spustili de facto před 2 týdny, takže je to samozřejmě nějaký jako jednoduchý přehledy. Takže na kolik těch klíčových slov, jaký je třeba rozložení těch pozic, to znamená, jestli mají hodně top 3 inzerujou, to znamená, dávají to hodně peněz a tak dále. Je to cílení na marketingové agentury, který, a vlastně i majitelé e-shopu, který chtějí třeba sledovat, na co oni neinzerujou a jejich konkurence inzeruje. Tak, viděl jste někde jen tuhle stránku? Ta stránka se, ta URL té stránky je hrozně hezká, to sorry.google.com. Dá se, existuje jako několik způsobů, jak tuhle stránku přelstít. Tak se ti vás napadá. Dáme? Počkat hodinu a odpovědět. Počkat hodinu, jasně. V případě, že potřebuješ poslat 6 000 dotazů za den, úplně nefunguje, ale dá se. Rozdělení nám taky jasně. A ještě se dáte něco dělat s tou kapčou třeba. Vyplnit. Znáte třeba stránku deadbycapcha.com? To je taková stránka, kde jsou indové. A ty indové jsou kapči. Myslím, že nějaká norma je tam něco mezi 70 až 120 kapčama za minutu obsaný. To je taková, co oni jako garantuju. Problém je trošku, že když je v Indii svátek, tak oni tam napíšou, že kvalita servis slow, všichni odejde na prázdniny. Není to úplně, nejsem spolehlivý. Málo Indusů. A myslím, že to už jiný Indie, tak jo. No to je přímo API, to je vlastně jak Amazon Mechanical Turk. Takže my děláme, potřebujeme lidi zhruba 100 000 frází. Na každou tu frázi my jsme stáhli více stránek, jo, výsledku, takže je to nějakých 700 tisíc stránek vyhledávání, což asi 70 giga, to tam bylo kódu. A máme 8 tisíc proxy serverů. Potom si dneska koupíš docela levně. Musíte vidět, kde. A vlastně ty data, které už máme nějak překroustaný, tak se ukládáme zatím do MySQL. To asi to 70 giga. A nemyslím si, že ta bulka, která má 5 milionů záznamů, je velká. máme asi 300 nebo 400 milionů. A to je větší. A je to jako, a ještě se to dá, záleží prostě, co s tím děláš, no. Když to potřebuje vybrat jenom podle IDčka, tak my to nevybírám, no to jenom schvalitujeme. No, jasně. A 40 GB Elastic Search, s tím hrozně bojujeme a na konci prezentace budu mít spoustu jako hejtů na Elastic Search a budu strašně rád, že mě buď vyvrátíte, anebo mi řeknete, nepoužívejte to, použijte něco jiného a ten tvůj use case. Tak, kde se toho skrypování Google? Public a shared proxy jsou k ničemu, protože už mě, každou public proxy, kterou najdete, už někdo oskrypoval tisíckrát předtím před váma, jo, před ten Google. Jste jako Tor nebo nějaký takhle pofiérní služby, to prostě, co je zadarmo, tak to nebude nikdy dlouho fungovat. Pak jsme ještě jednou dobu používali takovou pěknou, znáte Hola Network?
Hele, network je taková moc pěkná věc. Ono to původní myšlenka je taková, že oni vám umožní, když se třeba z Turecka chcete sdílet na Twitter, což v Turecku to nejde, tak si tam najdete tak jako pěkný doplněk do prohlížeče a nejenom vám to jako jde zázračně. To moc neřešíte, když jste běžný uživatel, proč to jako jde. No, problém je v tom, že vlastně vy se připojíte do nějakého, tak je to netu lehce a oni potom, OK, vám dávají zadarmo trafik třeba nějakého Němce. Jo, takže vy se připojíte prostě přes Němce, přes Němce na Twitter. No, ale on zároveň ten trafik, který tam jako zbyde, to pásmo, tak on jako prodávají. To znamená, že přes vaši IPinu v tom Turecku může jít dětský porno, škripování Google, stahování torrentů, cokoliv. Jo? A je to taková, je to docela drahý, myslím, že nepoužíváme. Vlastně, ono to ani moc nefungovalo, nějak provalilo a tak, že to začalo to padat. Ale jsou spoustu takovýchto jako zajímavých služeb, které se tohle dají používat. Ale ve finále mnohem jednodušší si prostě koupit vlastní proxiny. A je to i bezpečnější, rychlejší, cokoliv. Protože tady to přes ten hlavní network to byly třeba mobily, jo? To znamená, že jste skrejpovali Google přes nějaký příklad, co si hrál s Androidem a ono to nebylo úplně nejrychlejší a nejstabilnější a tak. A spoustu z vás možná se řekne, jako, jak to skrejpujou. Skrejpovali to má přes skoro. Když byste použili nějaký Selenium nebo Python Phantom.js, tak by to bylo strašně pomalý. A radši si koupíme víc proxies. Je to jednodušší. Děláme jeden dotaz za 5-10 minut do Google a to nemá šanci. A dřív jsme dělali, dřív jsme to parsovali jenom regulárními výlezama, ale prostě XPath ten je skvělý. Jako dostat se k nějaký té části stránky, prostě přes ten XPath je 100x jednodušší a je to 100x bezpečnější na ty změny, 100x stabilnější na ty změny, než to třeba parsovat jenom těma regulárama. Takže určitě vždycky začínáme XPathem a pak třeba nějaké ty části, co už máme, ty bloky máme vyprasované, tak ty pak děláme regulárně. Vždycky super je ty původní HTML-SLS, protože ono se taky může stát, že třeba půdne se zjistuje, že on to jako změnil ten Google, že jo, a ty to jako půdne parsujete blbě, a teď, kdybyste chtěli se celý udělat znovu, tak byste si museli ty data postahovat, že jo. A nebo se vám třeba klid napíše, ale to je nějaký špatný číslo, a my potřebujeme mít jako ten důkaz toho, že to tam v tom Google opravdu bylo, tak jak jsme mu to jako řekli. A 100% úspěšnost je zbytečná, je to strašně drahý to dělat jako 95% prostě je úplně v pohodě a těch posledních 5% vám zabere 3x tolik času to jako udělat. Spolehněte jen na sebe, to znamená, my jsme používali nějaké služby, co ty data skrypovali za nás a tam to prodávali a to bylo, to prostě bylo hrozně složitý s nima, když jsme nějaký výpadek, když jsme byli úplně musel hájit, co jsme si dělali prostě sami. VHPčka je good enough, fast enough. Nebo jako samozřejmě pro nějak naše zahraniční konkurenty, my nejsme pro ně konkurenty, ale vydělají často 50 milionů slov. To jednu za 14 dní vylezou. Tak ty to asi pár pída nebudou, ale pro nás to prostě stačí. No je v pohodě, máme to na jednom serveru, který má ještě miliony věcí. Multicore, prostě chci najednou dostřelit 30 requestů a čekat, až se všichni vrátí. A dá se udělat určitě ten gazo, a my ten gazo moc nám rád. Máme vlastně na to. A doktrín, my jsme hodně řešili, jestli třeba někdo máte nějaký typ. Jako když vám do workeru jde ta doktrína, tak jasně tak jako klidovat identity mapu je skvělý, ale jestli strukturujete něco, co vlastně jste jako nechtěli strukturovat, tak já bych chtěl prostě jen to identitu načíst, aby se nenačítal identity mapy, aby prostě jako je na to něco takového. Je to? Nejde. Co byste řešili? Takže doktrína je skvělá, ale ve chvíli, kdy pak tři čtvrtě aplikace stejně píšeš jako skvělé dotazy, tak to nehydratuje jako entity, ale jako pole třeba. Tak jasně, takže píšeš skvělé, jasně no. Ale pro mě to je jako díra. Vrátí ti entity, ale vrátí ti prostě pole se stejnou strukturou, jako je ta entita. Jasně, to je úplně stejný, jako když děláme skvělé. Jako ona zásada je, zásada u doktriny je, jakoby můžeš ji používat na gety nebo na čtení, ale nemusíš. A no. Používá se pro všechny ty ostatní operace, to znamená create, update a delete. Proto jo, to je to jenom čtu prostě, já čtu jenom z nějakého... Když to ještě taky doktrina nemá, aby si prostě žádný obostatnění, jenom v kromě teda query builderů. No, ale v podstatě je v tom, že je tam ta entita a já si můžu hledat všechny diskety a tak dále, jo, jednoduše. Můžeš načíst ty data do pole, dát se do konzolu pro nějaký entity, který máš jenom na to, že jo? No, jasně, no, ale už prostě, když zmíní nějaký atribut, tak už se to prostě celý rozbije, to je všechno. No, tak chápu, ale není to výhoda. A
Microservices. To je prostě spolu slušené takový, že každý přes nejvyšší prezentaci musí být prostě microservices. A taky má microservices. A nepovídají ne, ne, se přes HTTP, aby jsme to ze začátku měli a fungovalo to asi tak hodinu. V tom množství, co jsme, v tom množství dat, který nám tam řekli. A přes to hrbě, jako ono to nemá žádnou výhodu, že jo? Protože ten API endpoint má taky nějaký jako postový parametry, který tam musíš poslat. Někdo ten Revit má nějaký formát zprávy, který tam jako musíš dát. Takže ve finále je to úplně stejný. A, takže máme, že hlavní aplikaci, která dělá prostě poměření a pro klienty. Ta si povídá s tím Golden Trackerem, což je ten hlavní scraper toho Google. Přesto tomu posílá něco je to servo a tady pak vrací ty data už v JSONech, jako připravený nějakým lepším strojem zpracovatelným formátu. Pak máme jako s malou prostě mikroservisu frontu na maily a nějaký jako handlování, tak mailu se vrátí a tak. A pak bychom chtěli mít byli v nejbližší době, protože máme všechny ty apky, tak bychom to byli schopni nějak, bych to nemusel být tak, když to dělat vždycky. Já jsem měl jednu faktoru. Jak ten Revit, já nevím, mě připadá, že to zvládne prostě vůbec cokoliv. Vlastně na tom stejném serveru, jak všem ostatní a těch messageí tam prostě běhá strašné množství a vůbec s tím nebyl nikdy žádný problém. Kolik tam toho běhá? Jako... Při nějakým normálním skrypování? Jako... Tak my vždycky jako v noci nakujujeme těch 300 000 messageí na tohle, že se tam přelejvají mezi asi pěti frontama. A, no, to jsou nějaké maily, nějaké další jako zpracování, hlavně tohle, no. Prostě 300 000 messageí, který tam putuje mezi asi pěti, šesti frontama. Prostě teda spontán s tím něco udělá dalšího, protože to někam dá. Jak třeba, kam byste ukládali, když vám postavu tyhle postavu dodáváče, co byste s tím dělali, chcete to někde mít, tak abyste se na to mohli zpětně podívat, tak jako, kam byste to uložili? 60 giga denně, jo? Ano, S3, pak nás to stalo 500 denně. Protože na S3 jsou hrozně drahý ty zápisy a my jsme měli asi 1,6 milionů zápisů denně, myslím, že prostě hrozně moc. Tak to už bylo šovec. Po nějakých tisíců? Po to by strašně komplikovalo všechno. Musel se to pojednout. Chceš lacné, ale to komplikovat. Ne, jde to udělat. Prostě je úplně jednoduše. Co je nejjednodušší storage? Koupíš ten nový desk. Co? Do souboru. Do souboru, skvělý. Jenom bude jdečka. A pak dáš jako domů rozkladu a máš to vyčištění. Jako trvá to třeba dvě minuty, jak prostě 10 000 dělá v novém souboru, ale funguje to bez skvěle. Máme na to 600 gigový disk a 200 nám se nemí zpátky. Nezálohujeme to, kdyby to jsme to přišli, tak prostě to nevedu. A další. Tak máme tady tu druhou aplikaci, kde vlastně skrybujeme těch 2 miliony klíčových slov a hrám tam interáty a tak dále. A teď to máme jako aktuální data a chceme mít i ty historické. Jako jak se to vyvíjelo v čase, prostě někdo to začal něco víc, převáno se má, jo, skončil, tak dále. Je to 20 giga každé 14 dnů. Za vlastnosti těch dat, že jednou uložíme a už vlastně s nimi jako nepotřebujeme nic moc dělat, už nepotřebujeme měnit. Maximálně třeba dáváme na nějakou indexu nebo takhle, ale a nechceme zavolat pořád dokola, jakože každý den by se zavolal 20 giga, 20 giga, zase 20 giga. Inkrementální. No, jako v tom Amazonu nevím, inkrementální padání. Jo, v Amazonu. Ono by ti to pak jako zase rostlo, ta jedna databáze, že jo. To souboru to není. Šlo. Třeba kolik dí a dělat si ty... Kolik dí je... To zapisování, požívá se na serverech, takže zapisuješ třeba počet tíků na procesoru a ono to rovno počítá jako denní průměr, denní průměr. Jasně, ale zase potřebuji trošku jako mít nějaký rozumnější přístup k tím datům, abych mohl třeba vyšší spole těch domén nebo něco s námi co vybrat. Je to jako databáze nějaká. Hele, to je úplně skvělá věc tohle. To prostě, to je... To má víc funkcí MySQL, rozvíjí se to rychleji se MySQL, on prostě fulí tady ty nový verze. A ten soubor prostě, vy ho jako zavřete, do ní zapisujete, vemete, hodí tam na strojku jednou, má to tam, až budete chtít znova, tak si ho se stáhnete, uděláte si z něj třeba nějaký index nebo něco, můžete v tom prostě hledat a máte skvělíc. To je. A když my to teď uděláme tak, že se prostě zeptáme ty data, přijdu mi ty JSONy z těch Google výsledků, co znám výsledků a ukládáme to vlastně do těch třech storage.
ten je skvělý teda historie, má skvělý aktuální index, protože tam nechcem mít jenom plastiku, protože už by nám jsme to třikrát neměli. A elastik. My vlastně ten elastik používáme úplně jako všichni tady asi, protože ho používáme vlastně jako analytickou databázi. A všichni mi říkali, že nemáme používat MongoDB. Používáte někdo MongoDB? Jo. Jo? No. Jo, tak ty ne, jsem to jako MongoDB, co se týká dokumentace, když připadá, že tam mi to, jsem to trošku přečet, takže to je pro to mnohem hodnější, ale ten elastik prostě spoustu věcí jako neumí, jo. Red is dead, to asi každý, kdo to chvilku používal, tak víc to znamená. A chvilku jsme používali tu verzi menší než 2, pak jsme naštěstí to rovnoušli na tom bojku a zjistili jsme tam půlkavící jinak, takže tak jsem rád, že jsme to pak nemuseli přepisovat. Někde tam dělat třeba trunkate, který byl trunkate jako trunkate index, jo. Když máte v tom jednom indexu víc těch typů, tak nemůžete smazat jeden ten type, musíte smazat celý, že jo. Jako, jako by to na databáze, jako, co bys čekal? Může to něco umí. Ale pohodě, já jenom říkám, co byly věci, které mě to... Já to beru od hora, nahoře jsou určitě věci, které bych jako chápal. Jo? Pohodě. Čítanou mý batch delete, OK. Ten JSON query dostal jako... Tam je vždycky hezký tý dokumentace, jak tam mají. Takhle by se to psalo v SQL, to je select něco from group by, a pak je také, jestli to píše v tom JSON, a tam je takovýhle ten JSON. Když jsme to indexovali moc rychle, tak nám to spadlo a se s náma dvě hodiny nebaví. Když tam dáte nějaký dotaz, který je trošku takový složitější, tak to vlastně nejde zabít a jenom sledujete, tak vám to postupně žere tu mašinu, žere, až to úplně sežere. Kdybyste mě tak jako kdybych říkal, že vlastně měříte, já mám s tím nějakou dvou, tři měsíční zkušenost. A na ostatní jedno se už je hodinu až dvě, to je prostě load 20 a přes měsíc tam dělají tam ty procesy a něco to dělá. Žádný explain, teď je tam nový myslím, profiling v P22, ale nějaký částečný úplně. No a když jsme třeba zkoušeli dělat jako insert pro duplicate key update, jo, jsme potřebovali tam dělat nějaký takový, když jsme přičítali prostě nějaký index, jsem chtěl dělat vztah mezi webem 1 a webem 2 a prostě my jsme tam přičítali ty výsledky, jako zvyšovali jsme tu sílu té vazby mezi těma dvěma webama, tak to prostě trvalo celý den, udělalo to asi 10% databáze a pak to schodilo. No a my hlavně teď teď na těch agregacích, kdy nejsme schopni prostě se skupit záznamy podle domény a získat počet těch paketů. To prostě nejde. Ale jako on samozřejmě asi na ten search a na ty věci, on znamená Elastic Search, když oni se přejmenovali na Elastic a spoustu lidí říká, používáme to skvělý analytiku, tak zatím moc nepřesvědčil. A čím teda nahradit ten Elastic Search? Když máte málo zápisů, hodně čtení a to vlastně jednou zapíšeme a pak se to určitě hrozně moc lidí, jo. Hodně agregací potřebujeme dělat průniky množin, to znamená, máme tři weby a teď chceme zjistit, průnik, na co inzerují všechny tři, jo, dnes tam si udělá nějaký graf a vztahy mezi těmi webami, jak jsou silný, ty vazby slabý. Hele, to mě předkrám nikdy. Poradíš nám. Klidně, ale 20 za hodinu tě dám, tak se tam nechal stejně víc. A je skvělý u toho Elastiku ten bug, jo, že si na jeden, vlastně, tam jeden dotaz a on vám třeba prostě pět věcí vrátí a z toho děláme ten dashboard, že to nemusí čekat vždycky na jeden. Což vlastně jsem zjistil, že v Postgres, normálně i v PHP je nějaký Postgres adaptér, se dá prostě poslat více dotazů do Postgresu a vrátí se to všechny na jeden. Což jako myslím, že to asi přepíšeme ten Postgres, no, ale...